Všechno je to o kompostu, sousede. To vám říkám já. Moje řeč. A taky je to vidět. Podívejte. Prtele, no. Orlíček. No, ale hezký. Krásný. Hele, tady zapíchnete hrábě a druhý den vám vykvetou. Je, hrábě na listí vykvetlí, to musí být pěkný, víte. No. No, vám už tady chybí jenom trpaslík. No jo, sakra. Co? Kde je? Co je? Kde se flákáš, člověče? Jo, prdé. A jsem trpaslík, ale Ukrajinec. Teda vy máte kliku, sousede. Já mít takovýhle trpaslíka, tak při mým štěstí mi do rána vyroste. Škoda, že to nevidí moje paní. No, ona chtěla jít taky, ale ta je dneska ožralá jak prase. Nepovídejte. No jo, pojďte podívat.